Bezprostřední byla, zase nemůžu, protože mě už sem zvali, tuším, že to bylo po čtvrtí nebo po třetí, a vždycky se mi to krylo s partičkou. A já jsem tady vlastně měl být už minulý týden, ale to jsme jak na potvoru, celý rok člověk nemá co dělat, a my jsme jak na potvoru točili nový díly partičky minulý úterý, takže jsme se dohodli, že vlastně to uděláme, spácháme to tenhle týden, takže vlastně po té reakci zase nemůžu, přišlo, no konečně. Ne. To je trošku zbytečný, to je jeho show. Uvidím, fakt je ten, že si člověk odvyk jako na diváky, tak doufám, že mě to teď trému nemám a doufám, že se nedostaví. Díky.